Kopřivnický podnik Broze byl oceněn za přínos k rozvoji Moravskoslezského kraje. Zástupci firmy si převzali cenu ve středu 26. listopadu v ostravském hotelu Imperiál na slavnostním galavečeru Region pro sebe, který letos už po 15. pořádalo Sdružení pro rozvoj Moravskoslezského kraje. Do soutěže nominovalo několik stovek členů Sdružení pro rozvoj Moravskoslezského kraje a Krajské hospodářské komory své favority. Z nich pak představitelé obou institucí vybírali ty nejlepší. Výběr nebyl jednoduchý a mezi oceněnými v kategorii podnik bylo nakonec vybráno 6 firm. Mezi nimi i kopřivnická pobočka Broze. Máme velkou radost a jsme pyšní na toto ocenění, které získalo Broze CZ v Kopřivnici. Chceme poděkovat hlavně vlastníkům a vedení firmy v Německu a našim zaměstnancům, ale také město Kopřivnice a panu starostovi Jalovkovi. Bez dobré práce a skvělé podpory by nebyl náš podnik tak úspěšný. Za to ještě jednou moc děkuji všem účastníkům. V červnu letošního roku slavilo Broze desetileté působení v našem městě. V současné době dosahuje obratu více než 13,5 miliardy českých korun a zaměstnává 2,5 tisíce zaměstnanců z Kopřivnicka a blízkého okolí. A právě si myslím, že to je to nejdůležitější, že jako rodinná firma se svým pevným zázemím v Německu, se svým know-how v oblasti výroby sedacích systémů právě patří k těm firmám, které budou trvale ještě do budoucna přispívat pro udržení zaměstnanosti v regionu. Pro celosvětově působící firmu Broze Group se 108-letou tradicí patřil a bude patřit zaměstnanec jako to nejdůležitější, co má. A podnik v Kopřivnici slibuje, že bude nadále rozvíjet sociální zodpovědnost vůči svým zaměstnancům, dalšími projekty i ve spolupráci s městem. Pro Broze je ocenění zároveň i velkým závazkem v pokračování v neustálém rozvoji firmy, svých zaměstnanců a dalším prohlubováním firmní kultury. Co máme plánu dál? Další rozvoj nových technologií v oblasti výroby sedacích systémů, které do roku 2020 přispějí k tomu, že by se zaměstnanost ještě více zvýšila. Plánujeme také to, že bychom se rádi stali v rámci skupiny Broze Group kompetenčním centrem pro výrobu sedacích systémů, kde bychom si přáli, aby jsme také přispěli k vývoji vlastních sedacích systémů, to znamená, rádi bychom se stali kompetenčním centrem právě pro tuto výrobní oblast. Na gala večeru uspělo ve skupině města, obce a neziskový sektor město Třinec, obec Stonava, Třanovice a mikroregion Sdružení obcí Osoblažska. Dále byla oceněna Ostravská univerzita, Národní divadlo Moravskoslezské či hotel Imperiál Ostrava. Mimořádné ocenění si odnesl Luděk Eliáš. Jako úspěšnou akci v kraji vyhodnotila porota Havířov v květech a tradici paličkované krajky. Hlavním hostem večera byla Marta Kubišová, která zvládla odspívat více než půlhodinový koncert i přes nachlazení a sklidila tak potlesk ve Stonavě.